Takže jsou to takové zbytečné básně, takže tento večírek bude velice poetický a já proto jako svůj první výstup, svůj první slam zařadím text, který je o básních, o básnicích, o tom, jak je to marginální žánr v dnešní době a jmenuje se to Jak svět přichází o básníky. Básník, a teď myslím opravdový básník, je dnes velice vzácný a ohrožený druh. Něco jako ve špinavé vodě duhový pstruh. Něco jako černá ovce, bílý páv. Něco jako nemoc šťastných krav. Básníci měli vždycky za úkol chránit svět před ošklivostí. A to je těžký úkol v současnosti. Krása slova se kamsi vytrácí v době dnešní a básníci, dříve hrdinové, kterým se stavili pomníky, jsou prý dnes tak trochu směšní. Takhle, když jsi mladý romantik, tak to ještě není věc tak úplně těsná, když říkáš místo měsíc luna a místo jaro vesna, ale zkus tak nějak po té 40 hovořit o raním vlání, o skořápce ticha nebo o pěně dní, uslyšíš něco jako hele, tak se zase uklidni a mluv normálně, jo, už jsi velký kluk. A to ti klidně řekne žena, kterou si kdysi chtěl potkat v lukách. Jenomže ona už se dávno vrátila z těch luk a zapomněla. Když tupá, šedá a nudná realita dlouho a silně na dveře básníků klepe, no tak někdy prostě zůstanou němí a jejich básnické střevo slepé. Jistě pár dobrých básníků ještě zbylo, co vyhlásili průměrnosti válku, ovšem daleko víc je grafomanů, říkankářů a pisálků. Dobrá báseň, to je jako úder blesku, to je jako uhrnutí kobrou. Ovšem napsat špatnou báseň, to je stejná dřina, jako napsat dobrou. I kdybys dal volovi křídla třebas, nebude z něho Pegas. Básníci 2. a 3. třídy si klidně jezdívají první třídou. Ovšem prvotřídní básníci, ti leží na kolejích. Většině z toho, co jste si dnes přečetli, nepomáhali na svět můzy, ale řemeslo, dovednost, rutina a grif. Poezie se má k próze jako tanec k chůzi. Opravdový básník dokáže spolknout parní lokomotivu a vyplivnout dýmku. Dokáže přeplout oceán na kotvě. Když jeho slza ukápne do knihy, vyschne do podoby fialky a písmenkovou polívku nedojí, protože nechá na talířku epigram. Dobrá báseň prostě přímo k srdci míří a věřte, že hloubku nelze nahradit šíří. Básník naslouchá jakémusi tajemnému hlasu a i strápení a bolesti života vyčaruje smutnou krásu. Nechtěl bych se dožít, to by bylo vážně k zblití, až Nobelovu cenu za literaturu dostane nějaký politický program nebo návod k použití. Opravdový básník si dnes neužije příliš slávy, přízně davů, světel, reflektorů nebo pozornosti kamer. No a možná proto David píše texty pro kapelu a já jsem jenom ten říkankář a slamer.